Roman Pšurný, Antonín Pechanec, David Březina, to jsou jediní hráči nad 30 let, kteří zatím mají u hokejových zubrů smlouvu i pro příští sezónu šance ligy. A může se stát, že i jedinými zůstanou. Chystá se totiž obměna a omlazení kádru. Dalšími hráči, kteří zatím mají podepsáno, jsou kromě obránce Roberta Černého, mladíci Ondřej Cubo, Lukáš Chludil, Radim Hradil, Richard Němec, David Dobša, Jakub Zembol a Daniel Indrák. A všechno konzultujeme s trenérama a ten trenér je potom zodpovědný za ten tým a je zodpovědný za to, za ty výsledky. Jo. Takže všechno se konzultuje s trenérem a Michal do toho mluví hodně a myslím si, že teď má trošku jinou představu, než měli předchozí trenéři. Určitě to bude změna stylu hry. Jo. Tam Michal chce zrychlit hru nebo řešili se jiný typy hráčů. Prostě ať tady byli mladí kluci, kteří dobře bruslí, jako byl třeba Vojta Levnický, Josh Mach a Dan Ministra, prostě další, tak tihle kluci určitě pod ním vyrostli a takový typy asi budeme hledat nebo hledáme. Naopak to znamená, že třeba pro ty starší, kteří tady byli, tak už nebude místo a myslím si, že ta obměna kádru prostě přijde teďka větším. Jisté je, že v Přerově nezačne sezónu Michal Postava. Přestože původně měl podepsáno i na další rok, přednost dostala nabídka z extraligy. My jsme s Michalem byli domluveni na 2 roky, ale ve smlouvě měl, že pokud přijde zahraniční nebo extraligová nabídka, která ho osloví a bude stát za to, tak mu nebudeme bránit v další kariéře. Takže to přišlo svým způsobem, po té sezóně se to dalo čekat. Protože to, co předváděl, tak těch klubů, nebo ten zájem těch klubů byl a on si mohl vybrat z těch nabídek a vybral si a my to musíme řešit dál. Po dovolené zubry čeká tradiční společná suchá příprava a také novinka. V rámci Morafestu pořádaného HC Olomouc se v hanácké metropoli představí 16. a 17. srpna v jedinečném trojderby. Kromě dorostu a juniorů se s domácími kohouty utkají v sobotu 17. srpna také zubři. Součástí dvoudenního festivalu bude samozřejmě i bohatý kulturní program s kapelami O5 a Radeček, Reflexy, Cameron a Xindlem X. Já si myslím, že to bude super akce, ovládce Hané, nebo jak se to nazvalo, a pro lidi to bude určitě super, spojený s koncertama, takže může to být samozřejmě jeden z důvodů, aby se ta spolupráce prohlubovala, pro fanoušky tohle určitě bude zajímavý. Celý rozhovor s Pavlem Hanákem o uplynulé sezóně i skládání kádru najdete na YouTube kanále Televize Přerov.